Pištlo. Pištlo. OK? Mm, OK. Sup. Sup je. Sup. A Vinny? A ty všem, ne? Six. Six. Try two first, good and over. Okay, we will try. Ah, yes. Then you order, okay? Okay. Ah, don't waste money, okay? Thank you. Je to ochutnávkový? Je to ochutnávkový. A už se to vypadá dobře? Já dobře, jsem byl ten druhý tipy. Druhý hned. Jaká se dělá největší karta? 64, ne? Zatím je to dobrota. Výborné. My jsme teďka tady, o tom Pavale pár, jo. Mama, tady chvíli. Jo, už dokonce. Jo. No, tak tam pak pojď, to si musíme pojít, kam to pojede. Thank you.